Jaká byla ještěrka? Lucinko. Jaká byla ještěrka? Krásná. Jsme ji viděli, viď? Viděli jsme ještěrku. Kouká na nás. Tak jdem, pojďte. Kam jdeme? Jdeme za dědou? Tak dej pozor, ať nešlápneš do nějakého kokánka. Kočárek mám vzít, nebo si ho vemeš? Co? No, to je pro Glorinku, tak ukaž, babička to veme. Tak, ano. No právě, no. No. Hezky říď. Kam jedeš? Řekni, Betty, pojď. Betty, pojď honem. Běžím. Pejskové štěkají, vy. Pojď. Pojď, jdeme. A slepičkám jsme mohli dát travičku. Nedávej tam ručičky, jenom to tam hoď, aby tě neklovly. Tu máš, na? Tu máš travičku, Lucinko. Nedávej tam ručičku. Nedávej tam ručičku, Lucinko. Sakra papala. Jak jsi to říkala, sakra papala, jo. No. A hoj to tam z výšky, ať tě neklovnou. Tak. Je papa. Chobe. Papalo. A konec už není, řekni. A udělej papa. Taká papa. Ještě chceš, jo? Já myslela, že už půjdeme domů. Ale já tě neklovnou. Házej to ze zhora. No. A hoď to ze zhora. Papa. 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 Papa